Kuřimští dobrovolní hasiči zvou všechny na kuřimské čarodky s hasiči, které se uskuteční 30. dubna 2014 a uskuteční se opět jako v loni na dvoře základní školy na Komenského ulici. Budou již od 1 hodiny odpolední, kdy bude zahájení a po něm budou hned následovat dětské soutěže, převážně orientované na výchovu protipožární prevence a první pomoci. Od 15:00 do 17:00 budou předváděny i ukázky ze zásahu a práce hasičů, ale i kynologů se psy. Děti jsou vyzývány k tradiční účasti k soutěži o nejškaredější čarodějnici, která bude vyhodnocena v 18 hodin. V 19 hodin bude zapálena vatra, k níž se budou opékat klobásky, bude hrát country kapela Funny Band, a o občerstvení nebude také nouze. Takže už víte, co s posledním dubnovým večerem.